Vasil Fridrich je známý herec pražský. Vy to tady budete moderovat. Pokolikáte tady jste na Slovácku? Vůbec jaký máte názor na tento dobový ples? Já mám názor na to, v podstatě, který se váže k citovému stavu v Vlkoši, protože můj otec pochází z Vlkoše. Já jsem se jezdil od malička koupat hlavně do Vinohradu. My teda jsme byli v Uherském Brodě. A proto, když loni mě požádala Andrea Níničková, jedna z pořadatelek toho plesu, jestli bych to nepřijel moderovat, tak jsem z chutí přijel a letos jsem to tež udělal znovu. No a takové dobové plesy jsou někde v republice? Máte nějaký přehled o tom? Nebo? Já myslím, že ta vlna toho té nostalgie nebo té lásce k té první republice, že je mimořádně velká, obzvlášť teďka v té době, která jako ztrácí hodnoty, které tehdy byly pilířem té společnosti, a dělá se jich spousta, navíc spousta lidí se věnuje třeba swingu, tanci, muzice, takže těchto těch věcí, těch akcí podobných je hodně. Já myslím, že je potěšitelný, že i v tak malé obci, jakou Vlkoš rozhodně je, pořádají Něničkovi něco takového, řekl bych, poměrně velkolepého.